Česká televize uvádí americký seriál Simpsonovi. Simpson, Homer Simpson, veď skvělej mu je souzený. On je z města Springfield, má rád koblihy a úzený. Já si šlapu ulicí, musím otevřít bar, zpívám, co mě napadá, koukni na toho psa. A hop, a hop, a hop, tančím jak v Mexiku. A hop, a hop, a hop, kolem klobouku. O, čas mě tak příšerně honí a mobil mě už zase zvoní. To je moje oblíbená. Mám tě rád jak svíčkovou lásko, mám tě rád jak vepsový. Páni, to je slovo do pranice. Máte nějaké písničkové přání? Radorová láska. Jestli si ten grázl myslí, že mě vypudí z města, tuhle písničku miluju. Noc beze snou, žen ten svůj cáp. Ej, tu, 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 tu. Hlavně las mi zní, abych na to šláp. Ej, tu, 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 tu. Už se těším, až svou holku uvidím. Ju, tu, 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 tu. Teplou pizzu vezmu, doma si s ním. Ju, tu, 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 tu. Zítra. Mamka vzala baterky, to je tutový. Mamka vzala baterky, byly tuškový. Synu, nemůžu tisknout svoje noviny. Tyhle baterky jsou naše poslední záchrana. Jo, já řeknu ti to, co chceš, ty ty řekneš mi to, co chci já řeknu ti to, co chci já řeknu. Ale stálo to za to. Stop, jestli dožiješ rána, rád tě zas uvidím. A konečně doma. A teď si pustíme bednu. Ale vy chudáčku, myslíte, že krysa je dálkové ovládání? Tu máte. Cože? $5? Nepotřebuju ty vaše milodary. Vydělám si peníze tancem. Ale vy chudáčku, myslíte si, že umíte tancovat? Neříkala jsem, abyste přestal.